to koupneme, co doběhnou. A to bylo dřív, než se čekalo. Tak ve sladkých mladých vypetů českých krtíků nám také potvrzené, opět se dozvíte při závěrečném defile a mezi tím nám do cílové roviny dobíhá čtveřice Pasenžíků. Je to těsné, ale bohužel si myslím, že tam... Jednička diskvalifikovaná rozhodně. Takže prosím pozastavit start a dalšího běhu. Start není volný, potřebujeme...